Tak ty máš tuhle část a já mám tuhle část. Takhle jo. Můžu hodit Bowieho teď. jo. Docinťák. Já jsem natočil takhle do stereo a si to použít každý zvlášť. A nějak vtipně to prostě. Já jsem levej. Stereo. Ano, stereo. Ano, stereo, já jsem pravá strana. To je strašně dobrý. Já jsem to teď zrovna poslouchal, že mě to pomůže někdy, když já jsem měl sluchátka a tam nebylo napsané, který sluchátko je pravý a který levý. Tak jsem si to dal hnedka jsem viděl. No. Bylo takhle, jak jsem se otočil. No ne, my jenom tak pojídáme, ale jestli už to je... To je v pohodě. Ty už to točíš, víš? Nějaký srandy. Jo, už to točí, víš? Je rošťák. Digitální technologie, těm je to jedno úplně, kolik to protečí. Dobrý den, milí přátelé, my jsme tady skupina Tata Boys, tady konkrétně kolega Mardoša. A kolega Bublej, samozřejmě. Ahoj. Ahoj. A my jsme tu proto, aby jsme pozdravili všechny děti z Motola, ale i nejenom z Motola. Já s Motolem ku příkladu mám docela bohaté zkušenosti, musím říct. A moje dcerka Evelina taky. Docela jsme tam strávili pár měsíců. A takže ty konkrétně bych chtěl pozdravit ty děti z toho Motola. A vlastně celá ta zdravice je o tom, aby jsme řekli jednu takovou hezkou větu, kterou by mohl říct tady kolega Mardoša. My právě jsme chtěli říct, že fandíme projektu Můj nový život a do toho začal moped. Mě začíná totiž volat ten člověk, který chce ten rozhovor. A už je to. A nevíš, že je druhý. Tak pozor, no to je on. Halo, halo? Co to pak střihneš, nevíš? Now I have to wake up to my fall until I